Co říkáte na to, že vláda plánuje snížit platy státním zaměstnancům? No, upřímně řečeno, jako mě docela štve vůbec to, že jako snižují vlastně jak platy, tak dávka, takovéhle různé věci, protože upřímně si myslím, že jako lidi jako v dnešní době už mají tak jako málo peněz na to, že ještě snižují vlastně platy státním zaměstnancům, což mi připadá docela sprostý, upřímně. Takže já s ním rozhodně nesouhlasím. Co tím chtějí dokázat, ale těch je pár, to ušetřují pár milionů, to nehraje roli, to je taková srandička jako. Záleží jak komu, protože třeba poslancům bych je určitě snížila, ale vzhledem k tomu, že můj táta je taky státní zaměstnanec, tak s tím moc nesouhlasím. Co říkáte na to, že vláda plánuje snížit platy státních zaměstnanců? No pokud by to prospělo celkovému nějakému zlepšení toho bankrotu, pak celkem jsem státní zaměstnanec, by mi to dost tak nevadilo, ale nesmělo by to být, záleží tedy o kolik samozřejmě, že jo. Že by se to nemuselo, ale že by se mělo podle mě takový jako by třeba firmy, ČES, takový tyhle ty polostátní, polotové, že by něco si s tím mělo udělat, aby ty manažeři a tak dále neměli tak křiklavé platy. A to, co oni prostě takhle promrhají, tak to ať dají těm státním zaměstnancům, protože oni ty státní zaměstnanci, já si myslím, až tak velký platy nemají. Já jsem teda důchodce. Už nevím, co mají, nebo jak až tak, ale myslím si, že tolik nemají, jo? Že by státní zaměstnanci měli být slušně ohodnocený a takovýhle ty firmy, které prostě vyloženě ryžujou, takže ty by tolik nemuseli mít.